Drazí přátelé, vítám vás na kanále Cesty života. Přemýšleli jste někdy, jak je možné vstoupit do stavu meditace kdykoliv a kdekoliv v našem každodenním životě? Dnes se s vámi podělím o 2 metody aktivní meditace, které vám pomohou pochopit skutečnou podstatu tohoto umění a uvědomit si, že meditovat lze v každém okamžiku a na každém místě. Až váš život dosáhne úspěchu a vstoupí do zcela nové dimenze, už nebudete tím, kým jste bývali. Postupně začnete zažívat hluboký klid a dokonalou radost v každém přítomném okamžiku. Zároveň se vám otevře cesta k větší inspiraci a moudrosti. Poslouchejte proto dnešní povídání opravdu pozorně. Věřte mi, bude to jedna z největších posil na vaší cestě k osobnímu růstu. Pokud budete metody, o které se podělím, nějakou dobu praktikovat, zaznamenáte na sobě ohromnou změnu. Zůstajte až do konce, protože detaily, které odhalíme, vás mohou skutečně překvapit. V dnešní době je jedním z největších problémů, které nás trápí, postupný úpadek naší schopnosti soustředit se. To, že nedokážete ovládat své myšlenky a neustále se vynořující emoce, je důsledkem nedostatku soustředění a svobody ve vnímání přítomného okamžiku, nebo se dá říct, že vaše vnitřní síla je příliš slabá. Proto stále více lidí začíná praktikovat meditaci s touhou, aby jim pomohla sklidnit mysl. Ale proč jen tak málo lidí dokáže skutečně vytrvat v každodenní a kvalitní meditaci? Důvodem je, že jsme nepochopili skutečnou podstatu meditace a proměnili jsme ji v pouhý rituál, v jakousi strnulou až mystickou formu. Chcete-li se stát skutečným praktikantem meditace, musíte nejprve prolomit zakořeněné představy o tom, co meditace je. Například, že musíte sedět se skříženýma nohama na určeném místě, mít zavřené oči, ruce v určitém gestu, pálit vonné tyčinky, pouštět hudbu nebo se převlékat do speciálního oděvu. Když se domníváte, že meditovat lze pouze po splnění určitých vnějších podmínek, už jste se vydali špatným směrem. Meditace v sedě je samozřejmě skvělá metoda, ale pokud je oddělena od všímavosti a bdělosti při každodenních činnostech, jako je jídlo, oblékání, sezení, ležení či chůze, ztrácí svůj původní smysl. V takovém případě je velmi pravděpodobné, že jen stěží dosáhnete skutečného průlomu ve své meditační praxi. Je třeba pochopit, že z pohledu skutečné praxe se nesnažíme vtěsnat chvilku meditace do života plného rozptýlených myšlenek a nevědomosti. To, co skutečně potřebujeme, je žít ve stavu všímavosti a meditace. Meditace v sedě je jako strom, ale život ve stavu meditace je tou cestou. Jakmile skutečně prozřete a pochopíte podstatu meditace, nebudete již omezováni žádnou formou, časem ani prostorem. Tehdy opravdu začleníte meditaci do svého běžného života a budete moci kdykoliv a kdekoliv uvést sami sebe do stavu meditace, do stavu hlubokého klidu, do stavu ne-já. Teprve když dosáhnete této úrovně, může meditace nejhlubším způsobem proměnit váš život. Nyní se s vámi podělím o 2 metody, které vám pomohou vstoupit do meditace kdykoliv a kdekoliv. První metoda. Vnímejte komplexně. Stejně jako můžeme pozorovat každý zrod myšlenky a automatickou reakci našeho myšlení, můžeme také pozorovat a vnímat vnější svět. Ale pamatujete si, co jsem kdysi řekl? Vnitřní pozorování znamená používat celé své vědomí k pozorování, nikoliv používat myšlení k analýze, pochopení či hodnocení toho, co je uvnitř nebo venku. Z tohoto úhlu pohledu, když přicházíme do styku s vnějším světem, se ve skutečnosti většinu času nenacházíme ve stavu čistého vědomí. Nevědomky jsme chyceni do pasti vlastního myšlení, aniž bychom si to uvědomovali. Proč? Protože když něco vidíte, slyšíte nebo se něčeho dotýkáte, nevědomky si vytváříte návyk. Od prvního okamžiku do věmu přidáváte spoustu vlastních konceptů a představ. A právě tyto koncepty v mžiku pohltí vaše vědomí. Proto se také říká, když se díváte na květinu, buďte opatrní. Je možné, že část vaší energie byla touto květinou pohlcena. Vezměme si jako příklad pozorování květiny, abychom si to více přiblížili. Jdete po cestě a najednou si všimnete nádherně kvetoucí květiny, která okamžitě upoutá vaší pozornost a přiměje vás zastavit se.
V tu chvíli si možná povzdehnete. Ach, ta květina je tak překrásná. To je přesně ta barva, kterou miluji. Proč tu u cesty roste něco takového? Jak se jen jmenuje? Je divoká, nebo ji někdo zasadil? A hned na to vás napadne. Jaká škoda, taková krása brzy uvadne. A takhle z jediné květiny se ve vaší hlavě zrodí nespočet myšlenek. Musíte pochopit, že každá taková myšlenka je přeměnou vaší vědomé energie. Když tyto myšlenky považujete za své vlastní, je to přesně ten moment, kdy se vaše vědomí rozptyluje. Představte si, kdyby ta květina nerostla u cesty, ale objevila se v zahradě nějaké romantické, melancholické duše. Možná by to skončilo scénou jako z tragické básně, kde by se s pláčem pohřbívaly její opadané lístky. Ve skutečnosti je to nevědomé jednání, zcela ovládané starými myšlenkovými vzorci. Utrpení takové duše je utrpením vědomí, když ztratí svou svobodu a člověk je uvězněn ve svém malém, bolestném egu. Chci vám tím říct, že když pozorujete květinu tímto způsobem, ve skutečnosti to nejste vy, kdo ji pozoruje, ale je to květina, která si krade vaši pozornost a pohlcuje vaše vědomí. Květina se v ten okamžik stává nástrojem, který vysává vaši energii a vaše vědomí se během tohoto pozorování nevědomky vytrácí. Dnes si bereme jako příklad květinu, ale ve skutečnosti musíte u všeho ve vnějším světě udržovat své vědomí, zůstat bdělí, abyste mohli vnímat, pozorovat a navazovat kontakt. A právě to je to, co se potřebujeme naučit. Když používáte své oči, uši, nos, jazyk, tělo k setkání s čímkoliv, buďte si neustále vědomi svých myšlenek. Zkuste nenechat svou mysl zasahovat, nepřidávejte žádné definice ani hodnocení. Dokonce ani nic nepopisujte, jen prostě udržte mysl v tichosti a pozorujte a vnímejte. To, co potřebujete zažít, je stav naprostého soustředění, kde se nevkrádají žádné myšlenky ani rušivé představy. Je to jen čisté, živé vědomí vás samých. Toto cvičení plného vnímání je vlastně formou všímavé dynamické meditace v každodenním životě. Můžete ho praktikovat mnohokrát denně, kdykoliv a kdekoliv se cítíte dobře. Můžete pozorovat list, mravence, strom, rybičku v akváriu, sklenici ve své ruce, děti hrající si vedle vás, kolem jdoucí, nebo třeba i letokruhy na desce stolu, u kterého pracujete. Všechno, co se objeví náhodně nebo je trvalou součástí vašeho života, se může stát objektem vaší praxe. I když to pokaždé trvá jen pár minut, budou to nesmírně důležité okamžiky, které pomohou vašemu vědomí být skutečně svobodné a plně přítomné v daném okamžiku. Tento moment je klíčovým krokem v procesu zpracování a pozvednutí vašeho vnitřního uvědomění. Soustřeďte se na pozorování a vnímání drobných detailů, které obvykle přehlížíte, jako jsou žilky na listu, tvar a stav usychající větvičky, trasa, po které se pohybují mravenci, pohyb a proměny mraků na obloze, ladnost listí unášeného větrem, pocit, když se vaše ruka dotkne kůry stromu, zvuk větru svištícího kolem vašich uší nebo slova a gesta malých dětí. V tu chvíli si uvědomíte, že vidíte a cítíte mnohem více věcí, kterých jste si dříve nikdy nevšimli. Pamatujte, že během celého procesu se musíte zcela vzdát myšlení, opustit všechny soudy a hodnocení, nemít žádné představy, dokonce zapomenout na jména věcí. Jen prostě pozorujte a vnímejte. Tento zdánlivě pasivní akt je ve skutečnosti jednou z nejúčinnějších metod dynamické meditace. Poté, což jsme si probrali první metodu dynamické meditace, plné vnímání, se nyní podíváme na druhou metodu, plné jednání. Zatímco první metoda je způsob, jak se aktivně zastavit uprostřed každodenního života a cvičit meditaci, ta další využívá známé, opakující se denní činnosti a mění je v příležitost k meditativní praxi. Zkusme si teď vyjmenovat, kolik věcí v našem každodenním životě musíme dělat znovu a znovu, ať už každý den nebo jednou za pár dní. Třeba jíst, spát, umývat si obličej, čistit si zuby, sprchovat se, vařit si čaj, jít na toaletu, jít na procházku, cvičit, jet autem do práce, vyzvedávat děti ze školy, dělat domácí práce. Když se na to podíváte pozorněji, všimnete si něčeho zajímavého.
Proč se vám, zatímco děláte tyto tak dobře známé věci, které už ani nevyžadují přemýšlení, v hlavě neustále točí myšlenky? Vidíte, dochází zde k paradoxu. Vaše tělo provádí činnost v přítomném okamžiku, ale vaše vědomí tam už není. Ano, přesně tak. Vaše vědomí bylo strženo proudem myšlenek. A tělo, které jedná bez vědomí, jenom nevědomě opakuje zvyky, není snad jako dřevěná loutka, ale ve skutečnosti je právě toto běžný stav mnoha lidí. A to je také důvod, proč se tolik z nich cítí uvězněno a trpí v kolotoči vlastních emocí. Vezměme si například jídlo. I když jíme už desítky let, ve skutečnosti stále nevíme, jak jíst v pravém slova smyslu. Rytmus a rychlost našeho stravování jsou zcela ovládány myšlenkami v naší hlavě. Opravdu necítíme chuť jídla, ani si neuvědomujeme, jak moc jsme se najedli. Příčinou toho všeho je, že jídlu vůbec nevěnujeme pozornost. Naše vědomí by se mělo soustředit na akt jedění, ale místo toho je celá naše pozornost pohlcena myšlenkami. Tyto myšlenkové proudy nás nutí žít v minulosti nebo v iluzorní budoucnosti, zatímco naše tělo mechanicky jedná v přítomnosti. Pamatujte, že každá myšlenka, která se objeví, může být zdrojem emocí. Pokud myslíte na minulost, na to, co se stalo, budete cítit smutek, melancholii, dokonce i depresi. Pokud myslíte na budoucnost, na to, co se ještě nestalo, budete cítit úzkost, nejistotu a strach. Proto se můžeme při každodenních činnostech, které známe tak dobře, že k jejich provádění nepotřebujeme přemýšlet, cvičit v odpoutání se od proudu myšlenek a plně přenést své vědomí do přítomného okamžiku. A to je druhá metoda dynamické meditace, o kterou se s vámi chci podělit. Vědomé konání. Praxe je velmi jednoduchá. Když děláte něco, co nevyžaduje přemýšlení o každém kroku, stačí se vědomě odpoutat od myšlenkového proudu, nenechat žádné jiné myšlenky, aby se vmísily, a jednoduše soustředit veškerou pozornost na samotný proces. Vezměme si jako příklad sprchování. Zeptejte se sami sebe. Opravdu potřebuji využívat čas ve sprše k přemýšlení? Navíc se ty myšlenky často opakují, nedají se proměnit v činy a dokonce mi jen zamotávají hlavu a vyvolávají negativní emoce. Odpověď je ne. Sklidněte svou mysl a udělejte ze sprchování chvilku meditace. Ako je ještě důležitější, moudrost a inspirace se často objevují, jen když je mysl vyprázdněná, nikoliv když neustále přemýšlí. Během sprchování soustřeďte veškerou svou pozornost na pocity dotyku vody na vlasech, obličeji a kůži. Vnímejte, jak vám ruce kloužou po pokožce hlavy a těle. Věnujte pozornost teplotě vody, pocitu sprchového gelu na kůži. Sledujte, jak voda stéká ze sprchové hlavice a naslouchejte jejímu zvuku. Zároveň si však musíte udržovat bdělost vůči náhle se objevujícím myšlenkám. Okamžitě si uvědomte, když se váš vnitřní myslitel znovu objeví. Když si uvědomíte, že přemýšlíte, nesuďte to ani se nesnažte myšlenku odehnat. Jen si ji uvědomte a pak jemně vraťte pozornost zpět k pocitům svého těla, zpět do přítomného okamžiku a pokračujte v ponoření se do procesu sprchování. Opakujte to znovu a znovu. Nejen při sprchování, když dokážete tento stav plné všímavosti aplikovat do každodenního života, zjistíte, že chvíle, kdy jste se dříve topili v chaotickém proudu myšlenek nebo negativních emocí, se mohou stát skvělou příležitostí k praxi meditace. Nemusíte všeho nechat a hledat si tiché místo k sezení. Přímo v opakujících se každodenních činnostech můžete trénovat odpoutání se od proudu myšlenek, vstoupit do stavu bdělosti a zažít klid v mysli. To je ten nejlepší trénink, jak posílit svou schopnost soustředění a přítomnosti v realitě. Samozřejmě je nesmírně těžké okamžitě změnit návyky, které se v nás utvářely po celá desetiletí. Proto vám radím, abyste si zkusili vyhradit jeden den v týdnu jako den všímavosti. V ten den se pokuste vnést stav odpoutání od myšlenek do svých běžných každodenních činností. Nebo si každý den můžete vybrat jednu činnost, kterou děláte pravidelně, jako je oběd, sprchování, procházka nebo čištění zubů, a než s ní začnete, připomeňte si: teď si dám všímavý oběd, nebo teď se budu všímavě sprchovat.
Stačí si každý den vybrat jen jednu jedinou věc, kterou provedete s naprostou bdělostí a uvidíte, že praxe není nic vzdáleného, ale skrývá se v každém drobném detailu života. Všechno začíná od těch nejjednodušších věcí. Až budete trénovat dostatečně dlouho a dokážete svobodně vstoupit do stavu plného vnímání a jednat s naprostým vědomím, zjistíte, že i formální meditace v sedě se pro vás stane mnohem lehčí a příjemnější. Tehdy ještě hlouběji pochopíte slova mudrce Lao Tse. Pouze když se zbavíme všech tužeb, můžeme spatřit podstatu všech zázraků. Jen tehdy, když pustíme všechna očekávání, můžeme skutečně procítit a ocenit kouzlo všeho, co nás obklopuje. Nakonec bych chtěl zdůraznit ještě jednu věc. Dnes existuje nespočet meditačních metod a průvodců v nejrůznějších podobách, ale stačí si pamatovat jeden klíčový princip. To, co je vykládáno příliš složitě a je obaleno aurou tajemna, obvykle není pravda. Zůstává to jen na povrchu slov. Kdybych měl shrnout esenci meditace do jediné věty, bylo by to toto. Odpoutat se od proudu myšlenek v mysli a vědomě se spojit s tichým, nekonečným prostorem, kde neexistují hranice myšlení. Právě tam dochází k zázračné proměně a probouzí se posvátné vědomí. Pokud jste se s osudem v srdci dodívali až sem, vysvětlím vám hlouběji zázračnou moudrost Diamantové sútry. Protože existují lidé, kteří ji četli mnohokrát, dokonce ji znají nazpaměť a přesto nedokážou žít lepší život. Buďte trpěliví, pomohu vám porozumět Diamantové sútře od začátku do konce a její skutečné moudrosti. Staří mudrci měli krásné rčení. Pravé učení je v jediné větě, falešné v 10 000 svitcích. Velká cesta je přímá a jednoduchá, není to nic přehnaně složitého. Rozeberu Diamantovou sútru jednoduchým a srozumitelným způsobem, abyste ji mohli jasně pochopit. Pokud jí skutečně porozumíte, budete velmi blízko k probuzení. Celá Diamantová sútra se ve skutečnosti točí kolem jediného slova – prázdnota. To je nejvyšší metoda, která nám pomáhá zbavit se lpění na egu. Esenci sútry lze shrnout do následujících 4 výroků. První výrok zní: pokud bodhisattva lpí na představě já, představě osoby, představě živé bytosti nebo představě délky života, pak není bodhisattvou. Co to znamená? Představa já je lpění na existenci vlastního já. Tělo, které je tvořeno 5 složkami, považujeme za své já a neustále se měnící vědomí za svou mysl. Z toho se rodí silné ego a nejrůznější formy rozlišování. Kvůli iluzi existence já se pošetile upínáme k egu, což vede ke zkresleným názorům, touze a aroganci. Lpění na vlastních názorech znamená, že se považujeme za jediné, kdo má pravdu. Sebeláska znamená, že stavíme sebe na první místo a své zájmy nad vše ostatní. Arogance je pýcha, kdy i když jsme v něčem horší než ostatní, odmítáme si to přiznat. Představa osoby je rozlišování mezi mnou a ostatními. Když potkáme někoho, kdo nám vyhovuje, jsme přátelští. Když potkáme někoho, kdo nám nesedí, odmítáme ho. Z toho vznikají hranice mezi regiony, konflikty mezi rasami a napětí mezi národy. Právě to brání lidstvu v mírovém soužití a světu ve stabilitě. Představa živých bytostí. Kromě nás a lidí v našem okolí existuje na světě nespočet dalších bytostí. Kvůli rozdílným okolnostem a životním zkušenostem mohou být chudí či bohatí, dobří či zlí, zdraví či slabí. Právě tyto rozdíly tvoří představu živých bytostí. Představa délky života je lpění na myšlence dlouhé a trvalé existence. Lidský život je krátký, trvá jen pár desítek let, ale každý se touží držet věčnosti, zvláště ti, kteří dosáhli úspěchu a slávy. Mají postavení, majetek a nechtějí tento svět opustit. Dávní císaři toužili po nesmrtelnosti. Někteří lidé věří, že s plozením potomků prodlužují svou existenci, zatímco jiní se snaží předat své dílo, aby si udrželi slávu. To vše jsou projevy lpění na představě délky života. Tyto 4 aspekty zahrnují všechny formy jevů na světě. Pokud na nich lpíme, nejsme bodhisattvové.
Ale ve skutečnosti, i když je nazýváme 4 aspekty, jejich podstatou je vždy jen lpění na představě vlastního já, kořen všeho utrpení. Milujeme své tělo, své postavení, svou kariéru, svou rodinu a proto se neustále strachujeme, bojíme se ztráty a nemůžeme najít klid. To je utrpení zrozené z touhy a připoutanosti. Když čelíme nepřízni osudu, rodí se v nás zášť, naše nitro je neklidné, plné hněvu a bolesti. To je utrpení způsobené hněvem. Když vidíme, jak je někdo jiný chválen a oceňován, i když se nás to nijak netýká, cítíme se nepříjemně. To je utrpení zrozené ze závisti. Když nás někdo urazí, naše ego je zraněno. To je utrpení způsobené pýchou. Poselství, které nám Diamantová sútra předává, je odstranit lpění na egu, prolomit připoutanost k sobě samému a dosáhnout stavu nejá. Nejá neznamená, že neexistuji, ani to není popření naší existence. Znamená to opustit vnitřní připoutanost k představě já. Když nás někdo kritizuje, cítíme se zranění a obvinujeme vnější okolnosti. To je instinktivní obrana našeho ega. Příliš nám záleží na tom, jak nás vidí ostatní. Mnoho lidí prožije celý život jen proto, aby se zalíbili ostatním. Jejich štěstí musí být vystaveno na odiv, aby bylo považováno za skutečné. Nejsou schopni přijmout nedorozumění nebo kritiku a tak jejich nálady kolísají podle výrazu tváře druhých. To vše proto, že skutečně nepochopili koncept nejá, neprohlédli pravou podstatu života. Udržte si svou mysl pevnou, snažte se být pánem sami sobě. Nemůžeme kontrolovat, co říkají ostatní, ale můžeme ovládat své vlastní zbloudilé myšlenky. Chceme-li pomáhat druhým, musíme být připraveni snášet všechny těžkosti. Učme se opouštět své ego. Čím větší je naše vnitřní ego, tím menší je naše schopnost pomáhat druhým. Můžeme zdokonalovat pouze sami sebe. Nemůžeme nutit ostatní, aby mysleli nebo jednali podle naší vůle. Jediné, co můžeme udělat, je uniknout z vzjezení, které jsme si sami postavili, překonávat jednu výzvu za druhou, abychom prolomili pouta lpění a vymanili se tak z nekonečného koloběhu utrpení. Druhá věta zní, kdo mě vidí skrze podobu, kdo mě hledá skrze zvuk, ten kráčí po cestí a nemůže spatřit Tathagátu. Co to znamená? Mnoho lidí přijde do chrámu, zapálí vonnou tyčinku a když uvidí sochu bodhisattvy, okamžitě se klaní. Věří, že stačí zapálit jednu tyčinku a bodhisattva je ochrání. Ale to je obrovský omyl. Ve skutečnosti mnoho lidí pálí vonné tyčinky a klaní se Buddhovi ne proto, že by hledali cestu, ale proto, že touží po uspokojení svých vlastních tužeb. Modlí se za bohatství, slávu, doufají, že získají věci, které jim nenáleží. Kdyby člověk, který se nesnaží a nepracuje na sobě, mohl získat veškeré štěstí a bohatství jen díky pár vonným tyčinkám, proč bychom se tedy my všichni ostatní ještě museli snažit? Pokud máme Tathágatu v srdci, můžeme ho vidět kdykoliv. Je jako náš nejbližší přítel. Když už se dobře známe, není třeba se neustále klanět. Naopak, pokud v našem srdci Tathágata není, pak ani každodenní modlitby a obřady k ničemu nepomohou. Kdo je tedy Tathágata? Je to naše pravá, skutečná podstata, to já, které je od počátku úplné a dokonalé. Když máme v srdci Tathágatu, znamená to, že vidíme své pravé já. Proto nám tato věta připomíná, abychom se obrátili a hledali uvnitř sebe. Naše nitro je již kompletní. My sami jsme Tathágata. Hledat Buddhu znamená hledat ve svém nitru. To je ta pravá pokladnice Tathágaty. Mnoho lidí si neustále stěžuje, že jim svět dává příliš málo, ale neptají se sami sebe, zda není problém v jejich vlastním vnímání, kvůli kterému jim proklomzávají mezi prsty věci, které by mohly být jejich. Obrácení se dovnitř je společnou cestou buddhismu i konfucianismu. Ale sebereflexe neznamená obvinovat se za současnou situaci, nýbrž znovu získat sílu, která nám právem náleží. S velkou zodpovědností přichází velká síla. Třetí věta. Mysl minulá je neuchopitelná, mysl přítomná je neuchopitelná, mysl budoucí je neuchopitelná. Co tato slova znamenají? Proč ani jednu z těchto tří myslí nelze udržet? Začněme minulostí. Co se stalo, to se stalo.
Bez ohledu na to, jak moc toužíme nebo litujeme, nemůžeme to změnit. Je to jako rozlitá sklenice džusu. Nemůžete ji sebrat zpátky do sklenice. To, co musíme udělat, je nalít si novou a ne sedět a plakat nad tou rozlitou. Dále přítomnost. Často říkáme, že si musíme vážit přítomného okamžiku. To není špatně, ale je třeba pochopit, že čas se nikdy nezastaví, je jako velká řeka, která dnem i nocí bez ustání proudí vpřed. Pokud se pokusíme tento okamžik uchopit, stejně nám proteče mezi prsty. Ve skutečnosti právě v tomto okamžiku se už stává minulostí. Je to jako v tom starém přísloví o muži, který si na lodi označil místo, kde mu do vody spadl meč. Myslel si, že když si udělá značku na lodi, meč si tím udrží. Ale v okamžiku, kdy značku vyryl, meč byl už dávno pryč. To, co měl udělat, bylo okamžitě skočit do řeky a meč hledat, a ne spoléhat na nějakou značku na boku lodi. A nakonec je tu budoucnost. Co je to vlastně budoucnost? Jsou to věci, které se ještě nestaly a právě proto v sobě skrývají nekonečné množství možností. Každý váš čin, každé slovo, dokonce i každá myšlenka v tuto chvíli ovlivňuje to, co přijde. Má tedy smysl si s ní lámat hlavu. Moudrost, kterou se zde snažíme pochopit, nám připomíná, že minulost nelze vrátit, budoucnost nelze předlídat a přítomnost se nám pod rukama mění v minulost. Proto je nejdůležitější žít naplno v každém přítomném okamžiku. Samozřejmě, žít v přítomnosti neznamená jen si užívat chvilkových radostí nebo pasivně čekat, co přijde, bez myšlenky na zítřek. Jak praví jedno staré učení, když máš hlad, jes, když jsi unavený, spi. To je esence bytí tady a teď. Jenže my v přítomnosti často skutečně nežijeme. Znáte to, že? Když jdeme na záchod, projíždíme telefon. Když jíme oběd, sledujeme videa. Když si lehneme do postele, ještě si prohlížíme sociální sítě. I když děláme jen jednu věc, naše mysl je plná nesouvisejících myšlenek. Když se učíme na zkoušku, bojíme se, že to nestihneme. Když jdeme na pohovor, máme strach z odmítnutí. Když odpočíváme, myslíme na nedokončenou práci. Přesně tohle znamená nežít v přítomnosti. Často se mluví o všímavosti. Ve skutečnosti je to praxe žití v přítomném okamžiku. Všímavost má dva klíčové prvky – uvědomění a přijetí. Nejprve si musíme uvědomit vše, co se děje v nás i kolem nás, od našich myšlenek a tělesných pocitů až po okolní prostředí. Poté musíme přijmout to, co se děje, bez souzení. Ať už je to radost nebo bolest, bez odporu, bez snahy utéct. Zkrátka, žít v přítomnosti znamená obrátit pozornost zpět k sobě, plně si uvědomovat a přijímat vše, co se děje právě teď. Neznamená to lhostejnost nebo zapomínání na minulost, ani to, že přestaneme plánovat budoucnost. Znamená to pouze, že to, co bylo a to, co ještě nepřišlo, nepovažujeme za skutečnost. Protože v tomto okamžiku je minulost jen vzpomínkou a budoucnost pouhou představou. Poslední myšlenka je hluboká a zní takto. Všechny jevy podmíněné jsou jako sen, iluze, bublina a stín, jako rosa i jako blesk. Tak to je třeba je vnímat. Všichni víme, že svět se řídí nesčetnými zákony, od východu a západu slunce, střídání ročních období až po mravence nosící potravu a ptáky migrující na jih. Ale v zásadě lze všechny jevy na světě rozdělit na dva druhy, podmíněné a nepodmíněné. Podmíněné jevy jsou ty, které vznikají na základě příčin a podmínek, to, co můžeme vidět, čeho se můžeme dotknout, co můžeme cítit. Jejich podstatou je však pomíjivost, jsou jako sen, vodní bublina, odraz v zrcadle, ranní rosa nebo blesk. V mžiku oka zmizí. Tato moudrost nás učí, že bychom měli tuto pomíjivost pozorovat, abychom se neupínali k věcem, které nelze udržet. Vše vzniká z vnějších podnětů, takže skutečný původ nelze najít venku. Abychom pochopili omyl hledání venku, můžeme se podívat na několik krásných příkladů. Třeba sen. Když se nám zdá něco hezkého, jsme šťastní. Když máme noční můru, bojíme se. Když se nám zdá o lahodném jídle, možná nám i tečou sliny, ale po probuzení je všechno pryč. Nebo odraz v zrcadle. Když se na sebe podíváme do křivého zrcadla v zábavním parku, vidíme obraz, který se nám podobá, ale nejsme to my. Je to jen iluze.
Nebo jako mýdlová bublina, která na svém povrchu odráží všechny barvy duhy, ale stačí se jí jen dotknout a praskne. Nebo jako stín, kamkoliv jdeme, jde s námi, ale není to naše skutečné já. Jako kapka rosy, jakmile vyjde slunce, okamžitě se vypaří. Ti, kdo nevstávají brzy, ji možná nikdy ani neviděli. Jak říkavali naši předkové, život je jako kapka ranní rosy, krátký a plný proměn. A nakonec blesk, tak rychlý, že ho ani hrom nestihne následovat. Všechny tyto věci jsou podmíněné jevy, jsou hmatatelné, ale pomíjivé. Přicházejí a odcházejí jako koloběh zrození a zániku, jako samotná nestálá povaha všeho bytí. A proto, přátelé, to, co skutečně potřebujeme, je naučit se pohlížet na svět s moudrostí. Dovolit věcem, aby byly přesně takové, jaké jsou, a přijmout jejich přirozenou pomíjivost. Když si tento postoj udržíme tváří v tvář čemukoliv, co nás potká, zmizí z našeho života lpění a s ním i zbytečné utrpení. Jen se nad tím zamyslete. Když člověk po něčem touží, ale v hloubi duše chápe, že podstata té věci není věčná, že je to jen dočasné spojení okolností a že i kdyby toho dosáhl, jednou se to změní, pak se na to neupne. Nestane se otrokem hmotných věcí, ale naopak hmota začne skutečně sloužit jemu. Vezměme si jako příklad člověka, který touží pomoci. Když dosáhne určitého postavení, je opojen snem o vlastní důležitosti, stotožní se se svou funkcí a myslí si, že je to navždy. Ale chamtivost mu zatemní mysl, on podlehne pokušení, až je nakonec odhalen a prožívá nesmírnou bolest a ponížení. Právě jeho lpění z něj udělalo otroka moci. Nebo člověk, který se honí za penězi. Když nahromadí obrovský majetek, spichne a ztratí pokoru. A když pak přijde neúspěšná investice, bankrot a dluhy, v zoufalství se uchýlí k nečestným praktikám. Právě jeho lpění z něj udělalo otroka peněz. Ale pokud člověk, který něco ztratí, chápe, že vše na světě je pomíjivé, nebude se křečovitě držet minulosti. I když bude cítit bolest, přijme tu ztrátu, dovolí si ten smutek prožít a proto to utrpení nebude trvat věčně. Rychle se vzpamatuje a bude pokračovat ve své cestě. Mnohdy lidé netrpí kvůli samotné ztrátě, ale proto, že nepřijímají své vlastní utrpení. Brání se mu, snaží se před ním utéct, ale čím víc utíkají, tím hlouběji je ta bolest zasáhne. Právě toto nepřijetí v nich vytváří vnitřní rozkol, který je nakonec mnohem bolestivější než původní ztráta. Správnou cestou je dovolit, aby se věci děly, protože taková je podstata světa. Vše je v neustálém pohybu. Nechte věci být takové, jaké jsou. Nechte je plynout tak, jak plynout mají. A nechte je měnit se tak, jak se přirozeně mění. Nebojujte s tím. Otevřete své srdce do kořán a přijměte svět i se vším, co přináší. Co by vás pak ještě mohlo ranit? Stručně řečeno, tyto myšlenky odpovídají 4 úrovním poznání. První je opuštění lpění na vnějším vzhledu a formě. Druhou je nalezení skutečné víry a správného pochopení. Třetí je osvobození mysli od všech forem posedlosti a závislosti. A čtvrtou je konečné opuštění snahy vše kontrolovat a řídit. Děkuji vám, že jste s námi zůstali až do samého konce. Doufám, že vám tyto myšlenky přinesly nové podněty k zamyšlení a snad i kousek osvícení. Pokud pro vás bylo toto video užitečné a rezonovalo s vámi, budeme nesmírně vděční za váš like a odběr kanálu Cesty života, aby vám neunikla žádná další inspirace. Sdílejte ho prosím s těmi, o kterých si myslíte, že by jim také mohlo pomoci. A nezapomeňte se s námi podělit o své myšlenky a postřehy v komentářích níže. Když těmto principům porozumíte a začnete je uplatňovat v životě, věřím, že nakonec dosáhnete cíle, ke kterému všichni směřujeme. Opustit utrpení a nalézt skutečný klid a radost v životě.